Ahoj. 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 Vítám tě tady na horoucí židli. Jsi připravený na moje otázky? Jsem. Jsme. Já taky, no. Jsem zvědavej. Dobře, můžeme začít. 10, 9, 3, 2, 1, start. Dojídáte po sobě jídlo? Psi to dojídají většinou. Psi, ale my jsme takový, že když už doma máme jídlo, tak to celý sníme. No. A ještě si přidáme a znovu to sníme. Proto takhle jsem nabral, no. Nejsme typy, co nedojídají. Zrovna my jsme ty, co fakt dojídají do posledního drobku. Kdo z vás má pevnější zadek? Já. Nebo ty. Podle mě ty. Já zavolám svýmu milencovi, uvidíme, co řekne. Kdo z vás dřív ztratí nervy? Já. Jaké jídlo máte nejraději? Proč? No víš, jaký já mám nejradši jídlo? Mhm, nedávno si ho papal. A jsou to gyozy, takový taštičky vietnamský. Kdo vás dokáže na tom druhém rozčílit? Tak povídej, dneska tě to rozčílilo. Jediný největší problém jeho řízení. Teď před chvilku před natáčením jsme se pohádali v autě, protože jakmile nemá GPSku, tak prostě je ztracený. Nevíte, co je jeho problém? Že on je rádoby naviguje a je celou dobu na mobilu. Jakou postavu ze Simpsonů máte nejraději a proč? Já miluju Lízu. Já pana Bernce. Proč zrovna jeho? Má prachy. A je věčnej. Je smrtelný. To je pravda. Ale Líza... Ty jsi takovej můj Smithers. Ale Líza ta jednou bude prezidentka, uvidíte. Kdybyste se ocitli na opuštěném ostrově plného divoký zvěře a mohli si vybrat jednu zbraň, jaká by to byla? Oštěp. Ze všech zbraní na světě by si vybral oštěp? Tak vlastně oštěp. Tak já bych si vzal samopal. No já oštěp, abych aspoň chtěl mít nějaký dobrodružství, to je jednoduchý. Aby si umřel hned. Jaký film vás napadne jako první, když se řekne Schwarzenegger? Terminátor. Školka, ve školce jak je? Polda, něco takového. Polda ze školky? Policajt ze školky. Policajt ze školky. Co nejhoršího o vás šířil bulvár a nebyla to pravda? Tak s bulvárem máme skvělý vztahy, takže za mě zatím... Jo, vlastně, to že fotomontáž. Jsem... No, někdo udělal fotomontáž. Kde jsem byl prostě nahatý a že to byla prostě jako taková oficiální prej fotka, jedno prostě pornoherecká, ale přitom to byla fotomontáž a já jsem se s nima dokonce soudil, nebo právníci to s nima řešili. Nebyl jsem to já. O mě cokoliv napíšou, je pravda. Chyťte toho druhého za prsa. Chyťte. Čuča. Co počítají ovečky, když nemohou spát? Vlky. Jak na ně koukají vlky. Vlci tam takhle za tou ohradou, tak oni počítají jeden vlk, druhý vlk, třetí vlk, a čtvrtý už nedopočítají, protože se žere. Takhle rychle si na to přišel. Jak lidé přišli na to, že se kráva dá dojít? No. No úplně stejně, jako když ženský zjistili, že... Můžou kojit. Že ne, že chlap se taky dá jako dojít. To prostě viděli to, co ty prostě si jako mačkali, jo. Chytnout s mačkou zatáhnout. No jo, ale to je takhle a tak. No, a co mi děláš ty? Ty vole! Co ti? Ty mo! Nevěřte mu ani slovo. Proč se v Like Hafu jedli výkali? No, ten Jarda, no. Nemají love. Jak vysvětlíte seniorovi, co je to Like Haf? No. Tak, prosím vás, Like je rád, jakože dobrý, jakože jednička. A Huff je jako psi. No já bych řekl, že to je spíš takový to, jak ráno chodí důchodci do Kauflandu, tak mi tam taky na sebe štěkají, kdo bude mít ten rohlík z té slevy. Tak já řeknu, že to je taková jako televizní show podobná na tomhle jako principu, ale místo toho těch důchodců tam jsou pejsci, takže... Bude i pořád Like mňau. Doufám, že ne. Já myslím, že ne, to nejde, ani to bys tam ty kočit. Představ si tu vilu, jak by byla rozškrábaná. Ježišmarja, a všude písek od těch záchodů. No ne, já doufám, že ne. Kdo z vily má nejošklivějšího psa? Čekaj,
Kdy to má veškerý Bailey. Jo, Bailey je takovej, jako velký. Takovej, je velký, no. Velký. Ale jako je to hezký pes, ale nejmín hezký. A nejkrásnější tam je rozhodně Sirius. Snědli byste psa? Já myslím, že každý by snědl psa, kdyby byl prostě, já nevím, tak kdyby ztroskotaný nebo něco takového, a prostě je jediná možnost, tak ty by si snědl Britney? Tak tam bych přežil dlouho z ní. Tak ale snědl by jí, nebo ona by snědla tebe, protože ona by taky byla hladná. Já bych snědl tebe. Jaký díl Ramba má Rambo nejradši? Tak no. To jsem neviděl. Ramba jsem nikdy neviděl. Dvojku. A co je ve dvojce? Tam se jenom střílí, to je úplně to stejný. Zakřičte nejvíc, jak to dokážete. Ty vogu, tak takhle jsem tě ještě nikdy neslyšel, to jsi byl jak Tarzan. Hoří vám dům, můžete zachránit jen dva psy. Koho obětujete? Zkus odpovědět. Nebudeš odpovědět. Já bych tam nechal Honzu a zachránil bych psy. Ano, to je přesně to, co bych udělal i já. Ale nechal bych tam jeho. Ty dobře hoříš. Jde děda po ulici a vidí, jak se z okna dívají takoví oškliví lidé. Děda na ně volá. Vy ale vypadáte. A lidi vypadali. Lukáši, kolik sledujících ti přibylo na IG během Like Hafu? Myslím si, že kolem 6000. Honzo, jaké hosty budeš mít na koncertu v Karlíně? Ty se šikovná, to je hezký. Děkuju za optání. Bude tam Lucie Bílá, bude tam Michal David, bude tam můj bratr Marcel, bude tam Monika Bagárová, Markéta Komičková a spoustu nádherných dalších jmen, že? A budu tam i já. A bude tam i on. Zpívat nebude, ale bude tam. Jak moc je pro vás důležité mít pokoj se záchodem? No pro mě určitě, já nepotřebuju pokoj se záchodem. Já jsem ho chtěl a Alex mi ho v Lajkhafu vzala, jestli na to narážíš, Bruno. Honzo, jak to, že už necvičíš s Radkem Filipy? No. Děkuju, Bruno. Neměl jsem na to teďka čas. Ale měl čas. Ale neměl kdy ale čas. Ale já mu vždycky říkám i v Lajkhafu, pojď cvičit, aspoň máme tam vždycky 20 minut. Ale dám ho s Radkem. No to je jedno, tak mu můžeme zavolat call a on by si to určitě zvedl, ale to se pořád jeho výmluvem slibuje, už teďka budu tobě cvičit. Neslibuju, já slibuju sám sobě, ne tobě. No a lidsky veřejně budu cvičit už teďka v pondělí, dneska je úterý a už je to asi 10. úterý, co to slibuje, no ne 10. stý. Měl by být chlap tam dolů oholený. Hele, buď to oholený, tak nebo tak jako zastřihlej. Uhum. Ne, aby to bylo pětiletý jako zarostlý jako Alex. To ne. Tak, prostě takový to lehký strniště. A to není prostě, jak se říkají, chlapci od Bobří řeky. Jaké porno jste naposledy viděli? Jo, vím, v Lighthouse. Koukali jsme se na Sylvie. Jo, Silvu nás taky z Lighthouse. Jmenuje dál, no, Silva prostě, tak její, vy jste ale koukali na něco úplně šíleného, víte, v rámci podcastu nočního. Ne, to tam jsme nekoukali, my jsme měli v podcastu, dneska ji tam zrovna uviděj. Ne, vlastně, už no, to viděli. A jo, vlastně, tak ještě. My jsme ji měli v podcastu a bavili jsme se tam prostě, protože ona je pornoherečka, a bavili jsme se tam, že jo, o tom, jaká je ta její práce. No a že jo, když odešla, tak my tajně, když jsme šli do vily, tak samozřejmě jsme chtěli vidět její práci, tak jsme si to s Laduškou pustili a je fakt hustá. Já jsem viděl porno naživo a to Michal a Alex, když tam spolu v té koupelně se to rozdávali. Trtkali. V jejich případě. Jaký smrad ti nejvíc vadí? Honza Porán. Tak ty máš co mluvit. No, hovínka, psí. Říkám, Honza Porán. Má se vrátit tedy k Ladušce? Já myslím, že u Ladušky už dávno je a teď je to spíš zase, že po Bohoušovi kouká Alex, takže brzo bude hashtag Vraťte Bohouše. Máte nějaké speciální maníry?
Mám, no, já mám jakoby, že když, co se týče třeba práce, tak prostě jakmile to není jako všechno připravený, nejde to tak, tak prostě pak začnu dělat jako peklo lidem. Takže to jsou taky moje jako trošku maníry, že to musí být všechno tak, jak je domluveno, jak je domluveno, a jakmile to tak není, tak prostě mě... Tak to je dneska všechno. Děkujeme. Děkuji za povídání se mnou. Normálně já bych ti dal z fleku to zaměstnání tam v Lighthuffu místo té staré odblizlý Lucy, protože to už je stejně taková použitá šeredna. S tebou je větší sranda, jo, Bruno. Jo, větší sranda. Yeah.